Čeští sledžokejisté touží bojovat o paralympiádu. Zápasy na ní tedy v daleké Jižní Koreji by byly pro většinu hráčů vrcholem kariéry. Po skandálu s dotacemi je ale svazová kasa prázdná. Český tým nemá prostředky na kvalitní přípravu ani na kvalifikační turnaj. Hráči, fanoušky i lidi s velkým srdcem tedy prosí o pomoc. U nás jako i pro ostatní sporty se nedostávají peníze, jsou vlastně veškeré peníze zmražené, takže vlastně nás čeká teď kvalifikace na paralympiádu v říjnu a my tím pádem vlastně nemáme dostatek financí na to, aby jsme mohli trénovat, aby jsme se mohli připravovat, aby jsme vlastně mohli jezdit na soustředění, takže vlastně tento projekt je dělaný proto, aby se oslovilo co nejvíc lidí nějakých, kteří prostě by na to mohli nějakým způsobem přispět. Kvalifikační turnaj se v říjnu hraje ve Švédsku. Hrát se bude v tvrdé konkurenci. Bez kvalitní přípravy není šance uspět. Vlastně 6 týmů by tam mělo být a mělo by se hrát každý s každým. A vlastně postupují na paralympiádu, myslím, že postupují 3 týmy. A říkám, jako reálná šance tam je, ale 3-4 týmy budou opravdu vyrovnaný, silný, což myslím Švédy, Němce, my a Japonci budeme jako hodně vyrovnaný, takže tam to bude opravdu prostě myslím si, že o každý gol, o každý bod. Výstroj, tréninky, cesty na soustředění sledžhokejistů, to samozřejmě něco stojí. Proto hráči a vedení reprezentace spustili projekt, do kterého se může zapojit každý. Stačí přispět drobnou částkou. Na případném postupu na paralympiádu a třeba na medaili z ní se tak vlastně můžete přímo podílet. Největší opotřebovanost jsou prostě na hokejkách, na saních, jo, který prostě se dovážejí z Kanady, takže prostě to stojí spoustu peněz. Rukavice, jo, to jsou minimálně 2-3 za sezónu, takže prostě je to strašně moc a ty finance prostě nejsou. Už kolem Vánoc fanoušci a lidé s velkým srdcem dokázali sledge hokejistům přispět částkou skoro 60 000 korun, z které se nakoupili 3 speciální saně pro hráče. Samozřejmě teď ještě něco jakoby malinko máme, takže teď budou minimálně ještě 3 nebo 4 soustředění v Ostravě, kam jezdíme. Ale před tou kvalifikací bychom byli rádi, kdyby prostě byly ještě nějaké ty finance navíc, které by nám prostě mohly třeba v září udělat ještě 2-3 soustředění. Ale ta kvalifikace je pro nás, abych řekl, možná popravdě taková menší nebo možná i skoro větší paralympiáda, jo, kde vlastně my se můžeme probovat na tu paralympiádu a pak v uvozovkách na té paralympiádě neříkám, že si to tam pojedeme užít, ale prostě budeme bojovat. Takže tam je velká šance dostat se do semifinále, zahrát si třeba o bronz. Pokud chcete na paralympiádě držet palce našim sledžhokejistům, pomozte jim. Každá koruna se počítá a hokejisty přibližuje k vysněnému cíli. Prostě to bude na veškerých jakoby internetových stránkách, myslím na veškerých klubech, na reprezentačních stránkách, kde prostě možná i na nějakých facebookových stránkách, kde to bude běhat, kde lidi prostě by to mohlo oslovit a ty lidi by mohli prostě přispět buď přímo na nějaký číslo účtu nebo přímo prostě přes ten portál.